Zvoněná Eva Chdimová, skoro do toho 1, JKV Užitve Uhřínivec, připraví se Kunstová, Filipová, Pálková, výsledek dvojice Anna Lachmanová a Lišák, 5 trestných bodů v čase 66,91 sekundy, z 5 trestných bodů byl jeden za překročení časového limitu. Zdenka Kunstová, Snarven, pražský jezdecký klub Gabrielka. Připraví se Filipová, Pálková, Beránková. Eva Chadimová s korvetou 1 bez trestných bodů čase 59,75 sekundy.